Dobrý podvečer. Já vás dnes vítám u třetího dne našeho inspiračního fóra. Dnes se poprvé budeme věnovat tématu africkému, které jsme nazvali tak souhrně pro všechny naše tyto debaty Cool Africa. Já teď na začátek mám jenom pár takových poznámek. Pokud nás chcete sledovat, tak sledovat nás můžete na našich facebookových kanálech a youtubeových kanálech. Můžete si naladit češtinu a angličtinu. A pokud chcete se spojit s našimi hosty a položit jim otázky, tak prosím, tak učiňte v komentářích. A teď už bych ráda předala slovo moderátorovi debaty, který představí naše hosty a provede nás touto debatou, Michála Rozsypala a novináře. Vítám vás, Michale, dobrý den, podvečer. Slyšíme se? Dobrý podvečer. Ano, slyšíme se, já vás všechny moc zdravím a přeji hezký večer. Děkuju za slovo a děkuju za představení. A jestli tady můžeme začít, tak je mou milou povinností ještě jednou tady poděkovat za pozvání a příležitost moderovat tuto velmi zajímavou debatu, která je v rámci dne Cool Africa. A ta dnešní naše hodinová panelová diskuze má název Afrika, náš soused. Našimi hosty je čtveřice velmi zajímavých osobností. Dovolte mi vám je představit. Bohužel na úvod musíme omluvit ministra zahraničních věcí, pana Tomáše Petříčka, který se musel z neodkladných pracovních důvodů omluvit z dnešní debaty. Nicméně jsem moc rád, že s námi je ředitelka odboru státu subsaharské Afriky na ministerstvu zahraničních věcí České republiky, která ji zastoupí, paní Nicole Adamcová. Dobrý den. Máme tři vzácné zahraniční hosty. Těmi jsou Arika Touré, novinářka, která pracuje pro rozhlasové studio Tamani Mali. Studio je zřízené švýcarskou nadací Hirondelle. Dobrý večer i vám. Bonsoir. Dobrý večer všem. Dále je s námi pan Itesinači Komedy Nua Abanyu. Dobrý den, Ify. Doufám, že jsem správně řekl vaše příjmení hlavně. Thank you. Děkuji. Díky, ano. A ještě teď... Ano, řekl jste to moc pěkně, děkuji. ...je environmentální umělec a pracuje, žije mezi Abudžou a Prahou, je tedy původně z Nigérie. A v neposlední řadě je mu milou povinností a ctí přivítat čtvrtého hosta, kterým je Kalifa Samake, doktorant molekulární a buněčné biologie a virologie na Karlově univerzitě, který se zabývá výzkumem imunogenetiky živočichů. Kalifo, i vám dobrý večer. Vás zdravíme jako jediného do Jihlavy. Bonsoir. Dobrý večer vám také, dobrý večer a vítejte. Tak, jsem rád, že nám vše funguje, doufám, že to všechno zvládneme i vzhledem k těm složitým technickým a hygienickým opatřením, takže pokud by byl jakýkoliv problém, tak nám prosím případně napište do komentářů pod tím živým streamem. Každopádně budeme moc rádi, i pokud se zapojíte s dotazy do této debaty, která tedy nemůže být živě s publikem a je takto na dálku virtuálně, ale doufám, že právě o to ta účast publika našich diváků bude hojnější. Poprosím všechny hosty, pokud zrovna nebudou mluvit, aby si stlumili svůj mikrofon a vždy, když je vyzvu a předám jim slovo, aby si mikrofon zapnuli. Na úvod, ta naše dnešní debata, panelová diskuze má takovou úvodní titulní otázku, která je, proč nám v České republice a ve střední Evropě musí a má záležet na partnerství s africkým sousedem, jak jsme tedy nazvali africký kontinent, a proč je to pro nás důležité. Tak já poprosím paní Nicole, aby vlastně na úvod shrnula tu pozici české zahraniční politiky a odpověděla na tu otázku, proč je vůbec Afrika důležitým partnerem a tématem pro Českou republiku, pro české občany a pro českou zahraniční politiku. Paní Nicole. Dobrý večer ještě jednou.
Michal již omluvil pana ministra Petříčka, já s dovolením tak udělám ještě jednou. Pan ministr se moc těšil osobně do Jihlavy, potom se moc těšil na online debatu a ještě dneska v časném odpolední jsme spolu o tom komunikovali, ale bohužel na poslední chvíli byl odvolán na jinou schůzku. Takže já si svými slovy pokusím shrnout to, o čem by mluvil asi on. Budu maximálně stručná, abychom dali prostor pro vaše otázky a pro ostatní hosty. Já bych na tu otázku, proč je pro nás Afrika důležitá, odpověděla jednoduše. A to tak, abychom se společně podívali na mapu a podívali se, kde leží Evropa, kde leží Afrika. Uvědomili jsme si, že je to kontinent, který leží v těsném sousedství našeho vlastního kontinentu. Je to kontinent, na kterém v současnosti žije odhadem 1,2 miliardy lidí v roce 2050. Demografické odhady mluví o tom, že to bude dvojnásobek 2,4 miliardy lidí. A stejně jako nás zajímá to východní sousedství, stejně myšleno postsovětský prostor, stejně jako nás zajímá jihozápadní sousedství, myšleno západní Balkán, tak přirozeně nás jako členskou zemi Evropské unie musí zajímat o i to jižní sousedství, kterým je tedy celý africký kontinent. To tím spíš, že dochází k jeho rostoucí destabilizaci, jak bohužel dobře demonstrují, nebo dobře demonstrují události a vývoj v takzvaném Sahelu, což je pás zemí od Senegalu po Etiopii v tom užším slova smyslu. Je to 5 zemí, jejichž centrem je Mali, Niger, Čad, Mauritánie a Burkina Faso. A v tomto regionu se stělesňují ty největší výzvy, kterým africký kontinent čelí, ať už je to klimatická, jsou to klimatické změny a jejich dopady, ať je to ten demografický růst, ať jsou to mezietnické spory mezi nomádskými pasteveckými kmeny a mezi těmi usedlými zemědělci. Tohle všechno destabilizuje ten region a logicky to musí zajímat i Evropu a evropské země, protože stejně jako chceme mít sousedy i v domě, ve kterém žijeme, kteří jsou stabilní a prosperující, záleží nám na tom jejich well-being, tak to samé můžeme vztáhnout i na africký kontinent. Ale my, myšleno Ministerstvo zahraničních věcí, v žádném případě nechceme malovat Afriku jako hrozbu. Naopak, proto už čtvrtým rokem pořádáme při příležitosti tradičního dne Afriky v květnu mezinárodní konferenci Týden Afriky, kdy naopak upozorňujeme na zvýrazňujeme Afriku jako kontinent příležitostí. A proto jsme i moc rádi, že Jihlavský festival dokumentárních filmů a inspirační fórum si letos jako svoje téma vybralo Afriku a nazvalo jí celou tu diskusi jako Cool Afrika. To je přesně to, jak vnímáme Afriku i my. Ten potenciál, mladá generace, moderní technologie, tohle všechno je v zájmu nás i ostatních zemí Evropské unie podporovat, protože to zvyšuje stabilitu a prosperitu Afriky a potažmo tady i nás. Jestli takhle stačí úvodem. Děkuju.
Ano, moc pěkně děkuji. Určitě se k těm konkrétnějším věcem dostaneme v průběhu panelové diskuze. Já budu moc rád, pokud naši další tři hosté vlastně velmi stručně na úvod prostřednictvím a pomocí svých příběhů a svých zkušeností přiblíží nám jakožto českému publiku, pro které možná mohou být ty africké problémy na první pohled vzdálené. Africký region pro nás může být na první pohled vzdálený, tak aby nám přiblížili skrz tedy jejich zkušenosti právě, proč je i pro nás. Velice důležité se tomu věnovat a proč bychom se jejího názoru a podle jejího pohledu ty největší problémy, kterému Mali v současné době čelí, protože my jsme zaznamenali ostatně i v médiích to dramatické dění během měsíce srpna, kdy došlo k vojenskému puči v zemi. Víme, že Česká republika má vyslanou zahraniční vojenskou misi v Mali. Tak pokud byste českému publiku mohla shrnout ty největší problémy vaší země a vašeho regionu. Paní Arkio, prosím. Bonsoir, bonsoir à tous. Dobrý večer všem. Ano, je pravda, že nedávno došlo k puči v naší zemi, který zvrátil předchozí režim, předchozího prezidenta. A teď čelíme situaci, která pořád ohrožuje bezpečnost v Sahelu a my v Mali. Mali je identifikováno jako místo, odkud se šíří nebezpečí do ostatních zemí, jako je Nigérie nebo Burkina Faso. Jak už jsem říkala, tak naší velkou výzvou tady je bezpečnost, protože bloku, kde není bezpečnost, nemůžeme dosáhnout žádného vývoje, nemůžeme si vyměňovat s ostatními zeměmi. Tady je největší hrozba, ta džihadistická hrozba. Jsou zde rebelové, kteří ohrožují celou zemi. Je to konflikt mezi komunitami a to hodně škodí celé zemi. Každý den umírá 7 lidí, takže tady v této zemi je velký problém, bezpečnostní problém. A to ohrožuje náš rozvoj a ohrožuje to celou zemi. Musíme tedy. Musíme si uvědomit, že z Mali se také šíří ta džihadistická hrozba do Burkiny Faso, což je sousední země, a také do Nigérie. To jsou oběti útoků džihadistů. A mezi oběti jsou většinou občané, běžní občané a musí vše se snažit potírat místní armáda a toto drama je každodenní. Musíme snažit se tedy vymítit to šíření džihadistické hrozby z Afriky, aby ostatní země, jak už třeba ty, co jsem zmiňovala, nebo Senegal, Mauritánie, aby tyto země nebyly kontaminovány tou současnou špatnou situaci. Co se týče bezpečnosti, tak to vypadá obecně takto. Děkuji moc pěkně. Obrátím se teďka na Kalifu, který také tady pochází z Mali a momentálně tady, jak jsem zmínil. Na Karlově univerzitě v Praze toho času tedy. Co o Africe, případně o vaší zemi, o Mali víme v České republice, když Mali je bezesporu důležitou zemí pro českou zahraniční politiku, vzhledem k tomu, že, jak jsem zmínil, působí tam zahraniční vojenská mise. Jaké je podle vás tedy to vnímání Mali a afrického regionu obecně v České republice? Kalifo, prosím. Bonsoir tout le monde. Dobrý večer všem. Děkuji.
děkuji, že jsem dostal slovo. Já si myslím, že Češi nebo většina Čechů příliš nezná Mali. Ale vztahy mezi Mali a Českou republikou nezačaly teď, protože už od začátku naší nezávislosti tak jsme spolupracovali s bývalým Československem a ty vztahy byly v jednu chvíli takové volnější, ale naštěstí jsme rádi, že teď se zase ty vztahy obnovují. Já jsem tady na studiích a abych se mohl přijet, tak jsem využil programu, který spolufinancuje česká vláda. A díky tomu jsem se mohl přijet. Ale krom toho si myslím, že vztahy mezi Mali a Českou republikou by měly být ještě rozmanitější, ale to přijde. A Češi se musí zajímat o Mali, protože, jak už říkala Arkia, Mali to je centrum problému, který se šíří po celém Sahelu. A pokud v jedné zemi jsou problémy, tak se lidé snaží utéci jinam a najít útočiště jinde. A to není třeba úplně můj případ, ale může to být případ jiných. Já když jsem dostudoval univerzitu v roce 2010, tak už tehdy byly intenzivní problémy, ale nebylo to tak vážné jako teď, ale už přestala být poskytována studia, já jsem chtěl studovat dál, nemohl jsem studovat v Bamaku, takže jsem musel hledat jinde, musel jsem najít studium v jiné zemi a proto jsem hledal různé další možnosti a našel jsem tedy tuto možnost v České republice. Pro mě tímto chci říct, že když někde ta situace je špatná, tak lidé musí utíkat. Jak už říkala paní Adamcová, Afričané nebo celý africký kontinent, to jsou přímí sousedé Evropy. Takže pokud v Africe jsou nějaké problémy, tak je jisté, že tyto problémy budou mít dopady na evropský kontinent. Způsobí to migraci, zhorší to mnoho dalších věcí. Když lidé musí opustit svou zemi, tak jdou tam, kde si myslí, že je stabilní situace. A v tomto kontextu si uvědomujeme, že ta stabilita z pohledu Afriky je hlavně v Evropě, protože to je nejbližší soused. To znamená, že lidé budou chtít přijít sem. To znamená, že se musíme soustředit jeden na druhého, vnímat jeden druhého a nesmíme navzájem se nahlížet jako na nepřátele, na někoho, kdo je nebezpečný, protože to by mohlo způsobit mnoho problémů. Pokud jedna skupina je stigmatizována, protože v jejich zemi jsou nějaké problémy, tak se to může v jednu chvíli obrátit. I když teď to není ten případ, nemůžeme nechat lidi v nebezpečné situaci a nic nedělat. Minimum, které můžeme udělat, je přijmout, aby se mohli schopit, aby mohli sami vyřešit tu svoji problematickou situaci. Já jsem teď v České republice, já se tady vzdělávám a poté, co skončím svá studia v České republice, tak bych chtěl přispívat k rozvoji své země. Už jsem sám začal v této oblasti trošku jednat, ale poté, co skončím svá studia, tak doufám, že budu moci přispívat ještě více.
To, že já jsem v České republice, to je určitý příklad, který by měl motivovat, který by měl lidem říci, že vztahy mezi těmito dvěma kontinenty by neměly být jenom vztahy vzdálených sousedů, ale naopak vztahy blízkých sousedů, protože Evropa je kontinent, který je nejblíže Africe. Pokud tedy něco v Africe nefunguje, tak lidé budou chtít tam odtud odejít a první místo, kam budou směřovat, je Evropa. A z toho důvodu se musí Evropané zajímat o Afriku a zase Afričani se musí zajímat o Evropu, aby věděli, že i v Evropě se vyskytují problémy. Vzájemné porozumění umožní to sousedství, vzájemné soužití. To je podle mě argument, který musíme šířit všude, aby lidé, všichni lidé pochopili, že jsme si geograficky blízko a není důvod, proč bychom si neměli být lidsky blízko. Lípo, děkuji moc. Obrátím se teď na Ifiho. Ifi, já jsem vás představil jakožto environmentálního umělce. Řekl byste, že v současné době, kdy celý svět... čelí mnoha krizím, které se dotýkají námi, jako je Česká republika, zajímat se o problémy v dalekých regionech a na jiných kontinentech, když se podíváme na současnou pandemii koronaviru, která se šíří celosvětově, když se podíváme na klimatickou krizi, kterou celý svět řeší nebo by měl řešit, když se podíváme ostatně i na migrační krizi z let 2015 a 2016. Řekl byste, že tyto krize v uvozovkách mohou být paradoxně pozitivní v tom, že lidé si uvědomují, že problémy celosvětové jsou vlastně širší, že se jimi máme zabývat? Ify, prosím. Yeah, good evening again and thank you for having me here. I think your question is very important because vaše otázka je dobrá, protože teď je dnes je svět globální vesnice. Není žádná izolovaná země nebo izolovaná komunita. My jsme teď celá globální komunita, kde jakoby všechno spolu souviselo vzájemně. Myslím, že je důležité, aby každá země, například Česká republika, když už o ní mluvíme, aby se zabývala globálními otázkami velice lokálním způsobem, protože jsem přesvědčen, že všechno, co se teď všude děje po celém světě, je hrozba pro každou jinou část světa. Když se vezme klimatické změny, tak je to svým způsobem další globální pandemie. Protože když se podíváte na otázky Afriky, Evropy, České republiky, ta migrace, co jsme měli, tak většinou to způsobuje něco, jeden z těchto dvou faktorů. Máme imigraci způsobenou klimatickou změnou kvůli vodě, energiím. Lidé odcházejí ze svých komunit a snaží se najít místa, kde by mohli žít. Takže je velmi důležité, že Česká republika považuje globální otázky za své lokální otázky, protože svým způsobem se zdá, že i v zemí, kde všechno výborně funguje, mají pocit, že jejich problém má jenom zbytek světa. No ale ty problémy zbytku světa nakonec dojdou i k vám skrz životní prostředí. Takže je velmi důležité, abyste řešili tyto věci už teď. Proto mluvíme o světu jako globální vesnici. Lidé se musí uvědomit, že tam, kde jste ve svém bezpečném útočišti, tak to bude, může to trvat jenom chvíli, že brzy už vaše útočiště nebude bezpečné, protože se stane součástí většího problému. Jelikož máme problémy
Například bezpečnost v Evropě, bezpečnost v České republice. Nemáte tady terorismus, nemáte tady problémy s nedostatkem vody, nemáte tady konflikty, které máme my v jiných částech světa, například v Africe, o problémy se zdravím a takhle. Ale nakonec vás to taky dohoní. Dohoní to i ty bezpečné země. Už teď tady máte spousta migrace přes Atlantik. Lidi se snaží kvůli problému doma odejít k vám. Je to něco, co se musí řešit. Zahraniční politika musí být velice holistická. Některé ty věci už se dějí, ačkoliv ve velmi malém měřítku dosud, tak pokud některé tyto bezpečné země se nebudou snažit tyto věci řešit, které se dějí mimo jejich zemi, tak rozhodně je to nebezpečí i pro ně. A koronavirus nám ukázal, že neexistuje svět. Rozdíl mezi Afrikou a Evropou, Amerikou je jenom demografie. Vlastně teď už nejsou hranice. Koronavirus ukázal, že žijeme ve světě, kde když se něco děje na jednom místě, tak by to mělo zajímat lidi všude, protože nakonec virus to ukázal všem, že nemáme už hranice. Na tomto světě už nejsou hranice. Žijeme nakonec ve stejném prostředí. Záleží, jaké máme dobré vzdělání, vzdělávací systém a tak dál. A někde v jiných kontinentech máte problémy. Vám to možná přijde, že je to daleko, že nemají tak dobré vzdělání, zdravotnictví a tak dál, ale ta vzdálenost se velice rychle zruší a přijde, zaklepe nám to na dveře. Protože jak říkala Kalifa, lidé nakonec budou muset odcházet do jiných zemí a tam, kde si myslíme, že je to bezpečné, tak tam nás to nakonec dožene. Takže myslím, že je moc důležité, aby Česká republika, každá jiná země v Evropě i v Americe, aby začali řešit globální problémy z velmi svého vlastního domácího pohledu. Děkuju moc, Ify. Nikol, obrátím se na vás, jako na zástupkyni Českého ministerstva zahraničních věcí. Několikrát tady zaznělo, že i pro nás, nejenom v dnešním světě, je důležité zabývat se problémy. Nejsou jenom zahraniční, v dalších zemích a jsou mezi těmi několika prioritními zeměmi, kde Česká republika dlouhodobě pomáhá africké země jako Etiopie a Zambie. Zmínil jsem tady několikrát už tu vojenskou misi v Mali. Podle jakého klíče si vlastně České ministerstvo zahraničních věcí vybírá to, kde a jak bude pomáhat? Já se přiznám, že jste mi na chvilku vypadl, takže možná budu odpovídat jenom na část vaší otázky, kterou jsem slyšela. Já bych navázala na to, co zmiňovali moji předřečníci, a to z toho jejich popisu je jednoznačně patrné, že ty problémy, kterým africké země čelí, jsou velmi komplexní. A proto musí být i komplexní reakce, odezva, asistence, aby ty problémy se jim dařilo společně nám překonávat. Vy jste zmínil zapojení České republiky do stabilizace situace v Mali. Naši vojáci tam působí již od roku 2013. Jádrem, teda na začátku toho našeho angažmá skutečně stálo
angažmá vojenské nebo bezpečnostní, ale postupně se na něj začala nabalovat i další relevantní témata pro to, aby ta naše asistence byla komplexní a byla v čase udržitelná a měla skutečně možnost přispět k nějaké změně v těch zemích. Proto se snažíme o rozšiřování těch humanitárních aktivit a rozvojových aktivit, tak jak byste zmiňoval, Česká republika má dlouhodobě v Africe dvě prioritní země v rámci programu zahraniční rozvojové spolupráce, a to je Etiopie a Zambie. Etiopie je klíčovou zemí v oblasti afrického rohu. Využiju zmínky o Etiopii k tomu, abych dokumentovala to, o čem mluvil i IFI a i Khalifa s Arkiou, o pohybu lidí, o migraci lidí uvnitř afrických zemí. My v Evropě někdy máme dojem, že všichni Afričané, kteří opouštějí své domovy v afrických zemích, hledají nové působiště, nové domovy v Evropě, ale tak tomu není. To gro, naprostá většina zemí, lidí v Africe migruje, pohybuje se v rámci kontinentu, a to samozřejmě přináší problémy i těm hostitelským komunitám takzvaným. Etiopie, znovu se vracím k té naší prioritní zemi rozvojové spolupráce, tak ta na svém území, kromě svých 100 nebo 110 milionů obyvatel, hostí ještě přes milion dalších uprchlíků z jiných konfliktů. Druhá prioritní země, Zambie, ta je stabilní zemí v oblasti střední nebo jižní Afriky, a to také dobře dokumentuje tu skutečnost, že je potřeba posilovat i stabilitu těch zemí významných, ať už početně demograficky, anebo ekonomicky výkonných, které potom absorbují velkou část té vnitroafrické migrace. Takže složitá odpověď na vaši otázku je, že to posouzení je vždycky komplexní a snažíme se o dlouhodobé působení. Etiopie je tou programovou zemí, což je ta nejvyšší kategorie prioritních zemí, již druhé programovací období už od roku 2010. Máme tam i dlouhou historii vztahů z dob Československa i z dob etiopského císaře. Zambie je kratší dobu, ale i tam usilujeme o dlouhodobou přítomnost v místě. A nový fokus Sahel je jednoznačně nový geografický fokus pro naše aktivity v Africe a upřímně řečeno má to tu nejvyšší úroveň strategie nebo strategického vnímání a Afriky od 90. let. Děkuju. Děkuju moc za odpověď. Omlouvám se za ty výpadky během těch několika testů. To vše bylo v pořádku, ale bohužel asi ta večerní špička má negativní vliv, tak se ještě jednou omlouvám. Byla tady několikrát zmíněna klimatická změny klimatu, klimatická hrozba, jakožto jeden z těch příkladů, který nám ukazuje, že opravdu jsme jako celý svět propojení a že nestačí řešit problémy jenom v rámci jednotlivých zemí, že je musíme řešit napříč nejen zeměmi, ale i kontinenty. V České republice někdy zaznívá ten názor, proč by pro nás mělo být důležité právě klimatickou změnu
řešit, když se nás to až na některá suší období zas tak netýká. Tak mě zajímá, jestli by Archia mohla vlastně říci konkrétní příklad, konkrétní dopady právě změn klimatu, které jsou v Mali, a to vlastně, jak se tato situace řeší, jaká jsou konkrétní řešení, nejenom politická, ale obecně i ve společnosti, mezi lidmi. Archio, prosím. Dobře. Ano, je pravda, že také čelíme klimatické změně tady, jako ve většině zemích na světě. U nás ten hlavní dopad, kterého jsme si všimli, se týká zemědělství. Ekonomika Mali a rozvoj této země je založen na zemědělství. 60% nebo více než 60% lidí tady se věnuje zemědělství, většina je negromotných a většinou jsou to zemědělci. Takže dopad klimatické změny na tento sektor je velký a my jsme svědky venkovského exodu. Lidé odchází z venkova, hlavně mladí odchází z venkova. Mladí většinou pracují v zemědělství, chodí na pole, pěstují rýži a to je potrava pro ostatní. A tito mladí kvůli dopadu klimatické změny odchází z tohoto sektoru, opouští zemědělství. Ale přitom zemědělství je důležité pro potravinovou bezpečnost, takže opět je to spojeno s migrací. Jak už jsem říkala, kvůli klimatické změně mnoho mladých opouští své domovy a odchází třeba i z Mali, jsou třeba v Nigeru a snaží se dostat do Evropy nebo do jiné země, na jiný kontinent a snaží se potom posílat něco zpět své komunitě. To je to velký problém. Nemáme kvůli tomu pracovníky, kteří by mohli pracovat na polích. To dopadá na celé komunity. Druhý dopad je, těchto dopadů je spoustu. Týká se to i zdraví. Studie ukázaly, že jsou zde hygienické problémy, které jsou způsobeny klimatickou změnou. A opět je zde mnoho obětí, jsou zde oběti těchto hygienických problémů. A jak už jsem tedy říkala, jsou zde hlavní velké dopady a ten hlavní dopad se týká zemědělství, protože zemědělství je zásadní pro malijskou komunitu a pro malijskou ekonomiku. A existují evropské země, které organizují různé finanční projekty a jejich nevládní organizace se snaží bojovat proti klimatické změně a pomáhat těmto komunitám v Mali. Ale zatím to ještě nestačí. Mali potřebuje být dostatečně vybaveno k tomu, aby mohlo bojovat proti klimatické změně. Potřebujeme třeba vzdělání. Některé evropské země už toto zažily, ty dopady klimatické změny, a mohly by tedy pomoci Mali, mohly by přinést řešení do Mali, mohly by poskytnout finance, mohly by proškolit Malejce. Ale tady opravdu my v Mali potřebujeme čím dál tím více školení než financí. Hodně se zde investuje do různých projektů, ale Malíci nejsou dostatečně vzdělaní, takže nebude jednoduché dosáhnout nějakého řešení bez vzdělání. Dle mé zkušenosti můžu říci, že lidé
prostě potřebují být lépe vzdělaní, aby mohli této situaci čelit. Taková je tedy situace, to je to, co mohu říci k klimatické změně. Je to něco, co už jsme zmiňovali, také tady jsou české vojenské jednotky. Je pravda, že už předtím zde byly jednotky a teď je zde zhruba stovka vojáků, kteří se zde připojí k důležitým jednotkám, které bojují proti terorismu v Sahelu. To je pro Mali velmi důležité a pro celý Sahel také. Jejich příchod je zásadní. A lidé očekávají podporu od vojenských jednotek a doufají, že to pomůže vymítit džihadistickou hrozbu v Sahelu. Děkuji. Děkuji taky. Když jsme se tedy bavili nebo bavíme o tom, proč je i pro Českou republiku důležité vnímat to, co se děje v Africe, v africkém regionu, tak organizátoři Jihlavského festivalu a tohoto inspiračního fóra se také zeptali přímo v Jihlavě lidí v anketě, co máme společného s Afrikou, nebo respektive jestli máme něco společného s Afrikou. Tak já teď poprosím do režie, do Jihlavského studia, jestli nám můžete pustit odpovědi. Est-ce que la question m'est adressée? Je ne sais pas trop. OK. Bohužel tlumočníci neslyší anketu, takže nemohou tlumočit. Evropského prostředí a zase naopak, co nás africké prostředí může nejvíce inspirovat v České republice? Jak to prosím vidíte? Kalifo. Děkuji. Děkuji za tuto otázku. Ta inspirace, kterou bych mohl odnést do Mali, to je technologie, protože já jsem vědec a zatím ještě studuji a ty výzkumné techniky, které jsem se tady naučil, ty odvezu určitě do Mali a budu je tam používat. A co se týče
té druhé strany, co by mohla Česká republika najít jako inspiraci v Mali, to podle mě by byla například kultura. Protože my máme bohatou kulturu a když se bavím s lidmi tady v České republice, tak se snažím s nimi trošku sdílet naši kulturu a říkám jim například, jak lidé žijí v komunitě, jak žijí pospolu, jak se propojují, když zažívají něco těžkého, aby si navzájem pomohli, aby se z toho dostali. Já jsem si tady všiml, že lidé musí spoléhat sami na sebe. Mohou třeba požádat o pomoc stát, ale spíš se musí postarat sami o sebe. Většinou jim nepomáhají jejich blízci, jejich rodiče, nedostane se jim pomoci z komunity, ale například v Mali mladý člověk, který nepracuje, nebude zas tak trpět, protože jeden z jeho bratrů nebo jeden z jeho bratranců pracuje a může tedy pomoci svému příbuznému v nouzi. Ten, který má problémy, může vždy požádat o pomoc někoho ze svých příbuzných. Tato kultura podle mě by tady hodně pomohla. Protože ekonomika je strukturována tak, že lidé si musí poradit sami. A to přináší sice produktivitu, ale na druhou stranu na té sociální úrovni podle mě to vytváří jakýsi odstup mezi lidmi. A proto tady není taková společenská koheze. Je pravda, že zde vládne stabilita, protože každý se o sebe nějak postará, ale když má někdo nějaký problém, tak je tím problémem natolik zahlcen, že třeba i maličký problém může způsobit u někoho depresi. Afrika tolik netrpí depresí, nebo tam není tolik případů deprese, protože žijeme v komunitě. Když máš problém, tak víš, že na to nejsi sám. Vždycky se najde někdo, o koho se můžeš opřít, když máš problém. A podle mého názoru tady to úplně neplatí. To by tedy mohl být nějaký zdroj inspirace pro vás. Mohli byste se inspirovat tímto životem v komunitě. Jinak si myslím, že ta inspirace může přijít z obou stran. My v Africe se díváme směrem k Evropě, zejména co se týče technologií. Uvědomujeme si, že jste velmi pokročilí, co se týče těch technologií. Nás tohle velmi zajímá, protože Afrika je kontinentem, který má velký potenciál, přirozený potenciál nebo přírodní potenciál, ale ten lidský potenciál není dostatečně využíván, abychom mohli takový tento lidský potenciál dostatečně využívat, tak by bylo potřeba získat tyto technologie a začít je používat. Inspirace tedy, co se týče toho směru z Evropy do Afriky, tak je to ta technologie a zase Evropa by se mohla inspirovat naší společenskou strukturou a vyřešit tím některé své problémy. Myslím si, že deprese je zde velkým problémem. Když řeknu svým kamarádům například, že v Mali nebo v Africe neznáme depresi, tak je to velmi překvapí. A dalo by se to právě vysvětlit tím životem v komunitě. Všichni si pomáhají navzájem. Nikdo není nechán o samotě.
A když máte podporu ostatních, tak ten problém na vás tolik nedoléhá, když mu musíte čelit sami. Tohle je jenom má osobní analýza. Já samozřejmě nejsem žádný odborník na psychologii, ale myslím si, že takhle by to mohlo vypadat, tak to se nad tím zamýšlím a tím byste se mohli inspirovat vy v Evropě. Kalifo, děkujeme. Samozřejmě mě zajímají ty vaše názory a vaše postřehy. Obracím se teď na Ifiho, když jsem se ptal právě na tu inspiraci Kalify, tak vy s tou vaší nigerijskou zkušeností, jak vidíte právě soužití různých etnik, různých skupin, náboženství, soužití křesťanů, muslimů ve vaší zemi? Co jsou podle vašeho názoru ty největší problémy, co nefunguje? A naopak, ale kde vidíte to pozitivní, co funguje a kde by se evropské země nebo například Spojené státy mohli inspirovat, ať se nebavíme jenom v tom negativním slova smyslu. Ify. Yes, I think one of the. Ano, myslím, že. Nigeria for one. Let me just give you a quick background. Nigeria is a country of about over 200 million people. Oh, Nigeria. Over 150 ethnic groups speaking different languages and we have. Mají různé jazyky. Máme tam kmenové skupiny, máme tam Yoruby, Ibu a jsme rovnoměrně rozdělené na křesťanské a muslimské komunity. Ale ta diverzita, která je naší silou, máme tam také způsobuje to konflikty, což samozřejmě bohužel vždycky využívali politici k tomu, aby upevňovali svou politickou moc. Že potom křesťané a muslimové mají náboženské konflikty. A jenom, co říkal Kalifa, Afrika, nejen Mali, jako kontinent, je velice komunitní. My žijeme velmi spolu, pospolitě. Je smutné, když do toho vstoupí politická třída a snaží se rozmíchat náboženské, etnické problémy a snaží se v podstatě lidi rozdělit a panovat. V Nigérii je diverzita i pozitivní věc. A vidíme, že lidé se spojují, naši lidé se spojí, aby požadovali něco lepšího pro sebe. Protože například teď máme válku v Nigérii, který způsobil hashtag SAS, což je policejní jednotka, což znamená zvláštní protizlodějská jednotka. Ale začaly být známí tím, že v podstatě to byly takové paramilitární jednotky, které zabíjely odpůrce režimu. Bez ohledu na kulturu, etnický původ a náboženství se lidé v Nigerii spojili, aby požádali reformy v tomto smyslu. Takže ta diverzita, co máme, ta různorodost, lidé z Nigérie dokážou se spojit navzdory těm politikům a potom žádat změny. Takže měli jsme problémy díky diverzitě, měli jsme občanskou válku, která byla mezi jihovýchodní částí státem Najoram, což bylo asi před 40 lety. Je to něco, že byla taková obtíž, kterou jsme překonali, abychom mohli hledět na ty pozitivní věci. Teď jsme v situaci v Nigérii. Populace mladších lidí je podstatně větší než starší generace, takže dynamika se mění. Spousta lidí
Už nejsou přitahováni starými způsoby, kde to bylo většinou o tom, z jakého jste kmene, z jakého jste náboženství. To byl takový starší mod fungování, což to také znamená, co dostanete od vlády. Ale mladí lidé tuto dynamiku mění, což je pozitivní věc pro nás v Nigérii. A co se týče, co jiné národy se můžou naučit z Nigérie, je to, myslím, naše pružnost. Protože Nigérie upřímně máme spoustu, prožili jsme spoustu problémů. Měli jsme tu občanskou válku, měli jsme špatné politiky často, ale my se dokážeme z toho vzpamatovat. My jsme prostě pružní. Dokážeme zase se vrátit do lepšího stavu, protože Afriku a zbytek světa je velmi důležité, aby Nigérie byla stabilní. Protože mluvíme o tom, kolik jsou tady miliony lidí, kteří jsou vyhnáni ze svých domů v Africe. A samozřejmě, buď zůstají v Africe, a když budou sestěhovat z Afriky, tak naše evropský sousedy to taky nevynechá. Takže všichni by měli mít zájem na tom, měli přemýšlet o tom, si uvědomovat, že nigerijské problémy jsou problémy, které se týkají všech. Stejně jako v Mali, v Nigérii měla velkou důležitou roli, aby se ten problém v Mali také vyřešil. Věřím, že spousta zemí a hodně zemí by se měli naučit a poučit z naší zkušenosti, z naší schopnosti absorbovat, přijmout. Například klimatické změny způsobily velikou krizi v Nigérii, kdy jsme měli krizi mezi farmářů a pastevců. Bylo to nahoře na severu, když jsme neměli dostatek vody. Proto se lidé stěhovali na jih se svými stády a tam zase to působí problém s místními farmáři. Vypadalo to, že Nigérie se rozpadne na kusy, protože máme velmi jemné hranice. Ale jak říkám, naše pružnost nám vždycky pomohla. Takže to by se měli od nás naučit další země. Nemůžu vám říct, že máme lepší způsob, jak řešit nějaké problémy, ale někdy se to prostě nějak vyřeší samo. A my potom to hodíme za hlavu a jdeme dál. Ale co se týče dopadu klimatické změny v Nigérii, tak to nevypadá moc nadějně zatím, protože spousta lidí mají pocit, že je to elitistická debata, elitářská debata. Vlastně spousta elit popírá, že klimatické změny existují, ale když vidíme tady ten problém mezi pastevci a farmáři, tak víme, že to není elitářská otázka, že to existuje. Že to existuje na té každodenní úrovni, na té nejběžnější úrovni. Ale zajímá mě ještě jedna věc, obracím se s dovolením na Arkiu, protože bych se rád ještě zeptal. Arkiu, pokud byste měla říct, prosím, jednu věc, kterou by v ideálním případě mohla udělat Česká republika nebo respektive Evropská unie pro Mali. A ponechme prosím i stranou to, co už se třeba teď děje. Co by to podle vás bylo? Co je podle vás to nejdůležitější? Myslím, že to řeknu velmi jasně. Dnes ta nejdůležitější věc pro Mali a pro Malice je mír a bezpečnost.
Vše, co tedy, vše, co by mohlo pomoci Mali najít zase mír, mírovou situaci a bezpečnost, je to nejdůležitější, protože hlavním problémem v Mali je teď bezpečnost. Nemusíme dlouho hledat, abychom našli tu nejdůležitější věc. I když existují další problémy, tak bez bezpečnosti tak nebude možné bojovat proti dalším problémům. Takže teď momentálně mají místní lidé potřebu bezpečnosti. Žijí teď v nebezpečné situaci, protože na severu Mali komunity opouští svá bydliště. Každý den vidíme to, že lidé opouští své domovy. Každý den umírají civilisté, jsou terčem útoků ozbrojených skupin asi džihadistů. Takže to je ten největší problém. To je to, co nás teď nejvíce trápí. Je normální, že třeba lidé jako kalifa odjíždí ze země a chtějí studovat jinde a pak se chtějí vrátit do Mali, chtějí zde, doufají, že zde bude mír a že zde budou moci využívat to, co se naučili. Takže to, co bychom teď nejvíce ocenili, je mír a bezpečí. Česká republika a Evropa by tedy měli se pokusit jednat v tomto směru, aby místní obyvatelé mohli vyjít z této krize, která už trvá od roku 2012. A kvůli této krizi nejsme schopni žít. I když zde proběhl ten puč v srpnu, tak pořád čelíme nebezpečí. Pořád je zde nebezpečná situace. A lidé nejsou schopni normálně žít. A není možné řešit potřeby obyvatel, není možné umožnit této zemi rozvoj, pokud zde vládne nebezpečí. Není možné zde realizovat projekty. Bez bezpečnosti zde není možné realizovat vůbec nic. Byli jsme úžasná země, jezdili sem turisté, ale už sem žádní turisté nejezdili. Pokud se nějaký Evropan rozhodne je do Mali, tak mu ostatní řeknou, ne, nejezdi tam, je to nebezpečné. Mali, Sahel je opuštěná oblast. Místní lidé vědí, že zde jsou cizí vojenské jednotky, ale nestačí to, protože tady je ta francouzská mise Barkhane a máme zde i další vojenské jednotky z Evropy, ale pořád zde vládne nebezpečí. Mali není schopno se z toho dostat, není schopno se dostat z této krize. Možná tedy by bylo dobré najít nějaké nové strategie, jak bojovat proti džihadistům. O tom se tady hodně hovoří. Nevím, jestli v podstatě lidé si tady myslí, že už nemají žádnou naději a že by měli spíše vyjednávat s džihadisty a najít s nimi nějaké řešení. Ale navzdory přítomnosti zahraničních jednotek není možné se zbavit toho nebezpečí. Co tedy můžeme dělat? Co je potřeba udělat? Je asi potřeba se zaměřit na nějaké jiné strategie, najít nějaké jiné možnosti, jak Mali pomoci, protože ty operace, které jsou na místě, nepřináší žádné výsledky a nic se nemění. Neustále se čím dál tím více propadáme
do toho nebezpečí a místní obyvatelé ztrácí naději. To je tedy to, co bych mohla k tomuto tématu říci. Česká republika už udělala v tomto směru velmi důležitý krok. Paní Adamcová už to říkala, jednotky jsou zde už několik let, ta spolupráce byla obnovena, jsou zde další vojenské jednotky, které pomáhají Mali bojovat proti nebezpečí. Chtěla jsem také zdůraznit to, že nesmíme zapomenout na mládež. Musíme poslouchat místní mládež, protože ta je plná naděje. Ta je naději pro zemi. Pokud zde budou džihadisté, pokud zde bude dále nebezpečí, tak to bude problematické. Mladí musí čelit nejenom nebezpečí, ale také chudobě. Není pro ně jednoduché žít v takové zemi. A potom všichni tu zemi opouští mládež. Mládež opouští Mali. Já se moc omlouvám, že vstupuji do vaší řeči. Moc se omlouvám, přece jenom už toho času nemáme příliš. Tak poprosím Nicole Adamcovou z Ministerstva zahraničních věcí jenom velmi stručně, jestli by mohla odpovědět na jednu otázku, která se objevila na mém facebookovém profilu. Pan Jonáš Mikloš se zeptal, dobrý den, zajímalo by mě, jestli Česká republika bude uzavírat další svoje ambasády v Africe anebo otevírat. Plánuje se v této věci nějaký pohyb v nejbližší době? Tak prosím, Nicole, jestli můžete zodpovědět závěrem velmi stručně, prosím, tuto otázku. Děkuju. Děkujeme za otázku. Věříme, že nikoli. Naopak ten trend je opačný s ohledem na to, jak jsme popsali důležitost a rostoucí význam Afriky v zahraniční politice České republiky a jak to i naši hosté, afričtí přátelé, popsali komplexnost těch problémů, tak aktuálně v nejbližším období ve střednědobém výhledu naopak spíš přemýšlíme o tom, v jakých zemích bychom další české mise mohli otevřít. V tuto chvíli máme v subsaharské Africe 9 ambasád. Pro ilustraci jenom zmíním, že v roce 1989 mělo Československo v subsaharské Africe 16 ambasád. Absolutně. Jenom pardon, moc se omlouvám, je teď nějaký konkrétní plán, které ambasády nebo ve kterých zemích se budou otevírat, nebo zatím to není rozhodnuté? Připomněla bych Bamako, ambasádu v Mali, kterou jsme otevřeli v říjnu v roce 2019. Teď v bezprostředním plánu není nic konkrétního, nicméně zdůrazním, že se díváme na region Sahelu, na širší region Sahelu, a propojení s africkým rohem, pokud bychom... Čili ta ambice do budoucna je, ale zatím nic konkrétního v plánu není. Chápu to správně. Dámy a pánové, já vám všem moc děkuji za vaši debatu. Mohli bychom se o Africe bavit další hodiny a hodiny. Všem vám moc děkuji za vaše poznámky, postřehy, zkušenosti, ale připomenu, že ten africký den, ten den s titulem Cool Africa, v rámci Jihlavského festivalu zatím pro dnešek ještě nekončí. O 20:30 vás čeká další debata, kterou bude moderovat můj milý kolega z týdeníku Respekt Tomáš Lindner a bude s titulem Co hýbe Afrikou. Já děkuji moc všem divákům, kteří nás sledovali. Omlouvám se za ty případné drobné technické problémy. Děkuji všem hostům za jejich postřehy a názory a loučím se a přeji pěkný večer. A na závěr ještě poprosím, jestli si můžeme ještě jednou pustit tu anketu, kde se organizátoři ptali v Jihlavských ulicích, máme něco společného s Afrikou a to bude tedy závěr té naší dnešní debaty. Ještě jednou děkuji, loučím se, pěkný večer. Jsme lidi, šérujeme jednu planetu, i když ne jeden kontinent, ale jsme si velmi blízcí. Jsou to naši sousedi. Společně s Afričany obýváme zemi, takže jsme spolu zodpovědní na to, jak to děláme. Máme s nimi společný zahraniční vztahy, máme s nimi společný obchod a spoustu dalších vztahů. Tak my jako Evropané určitě, protože jsme Afriku kolonizovali docela zásadně.
i Američané, což jsou zase potomci evropských kolonizátorů, tak kolonizovali Afriku také, brali si lidské zdroje. Takže podle mě nemůžeme nám být stejný od Afriky. Žijeme na této planetě a jsme lidi, takže to máme společného. Máme plný kapsy těch elektronik, mobilů a foťáků a v nich máme ty koltanové součástky, takže každý, kdo to spotřebovává vlastně, tak nějak se podílí na tom, na ty exploataci, ať už teda toho nerostního bohatství, tak i těch vlastně tam válek a sociálních prostě struktur. Afrika je motherland prostě. To jsou jako hnutí a lidi a veřejní činitelé, kteří neustále tlačí to heslo back to the motherland, jako